Ahoj lidi, tak jsem tady zase u testování běžeckých bot pro vás. My vám chceme říct, jaké boty si máte koupit a jaké ne, abyste byli spokojeni. A co je dneska? Dneska jsou na programu Puma Speed 300 Ignite. Zajímavá bota, protože když ji vezmete do ruky, tak je opravdu lehká a uvidíme, co nám nabídne. Pokud se vám nelíbí tahle barevná kombinace, můžete si vybrat i jiný, takže zde problém nevidím. Já jsem sice trošku konzerva, takže růžovou bych si asi nevzal, ale říkám, spousta lidí budou nadšený, že můžou mít i takovéhle botičky. Každopádně na mě to působí poměrně kvalitně, bezešvý materiál, já mám rád, uvidíme, jak to obepne nohu a celkově té botě za tu lehkost a to zpracování dávám určitě plus už na začátku na první dojem. Když začneme popisovat svršek, tak já určitě musím pochválit Pumu za patní část, protože reflexní prvky jsou opravdu třeba a tato vysoce reflexní čárka vám může zachránit život, když poběžíte na silnici za šera, takže určitě dobrý. Každopádně svršek, jak jsem řekl, bezešvý, velmi dobře odvětraný je, až možná moc, takže doporučuji do nadcházejícího léta nebo teplých dní. V zimě možná už by se ty boty měly mít radši oběhaný, aby vám v nich nebyla zima. Dále tkaničky. Dobře obepnuli nohu, když je dobře utáhnete. Já jsem zde byl spokojený, že ten nárt byl opravdu pevný z obou stran. Kde ovšem nastává kámen úrazu u těchto bot, je svršek a přední část. I když koukneme, možná to bude vidět, že je hodně vysoký. Takže když nemáte nohu, tak vám má tendenci hopsat nahoru a dolů jako nějaký gumídek a opravdu ztrácíte kontakt nejenom s podložkou, ale i s vložkou. Takže když jsem tam naběhnul 12 km, tak jsem měl namožený klouby u prstů. Jinak pokud se nemůžete soustředit pouze na botu, ale musíte koukat i na mě, tak to možná bude kvůli tomu, že mám tu líbivou aktuální kolekci, která nejenom k těm botám ladí, ale je i hodně příjemná. Takže pokud nevíte, co na sebe, tak Puma má i zajímavé věci, které si můžete koupit. Drop boty 8,5 mm. Má to být trošku minimalistická bota, závodka, takže zde těch 8,5 mm, tím, že to je závodka, problém není. A já při rychlém běhu jsem měl dobrý pocit sklonu, takže opravdu pokročilý běžec, ano, amatérský běžec, dejte trošku pozor, jak dlouho v tom poběžíte, aby vás nebolely záda. Jaké je odtlumení mezipodešve? Používá se technologie Ignite. V patní části, na to, že se jedná o závodku, je ta bota možná až moc odtlumená, ale to není na škodu, vždycky je lepší více než méně. Takže i když budete plánovat půlmaraton, tak ta botka vás nesklame. V přední části tlumení není špatné, ale bohužel zde ten komfort trošku odchází díky tému pohybu přední části chodidla, který není obeplý. A teď pár faktů, které udává výrobce. Váha 232 gramů. Jak můžete vidět, navážili jsme 236, což je po dlouhé době nějaká bota, která je těžší, než výrobce udává. Já už jsem si myslel, že to musí být u všech bot, že jsou lehčí. Nejsou, takže super, buďte dobří, je to fajn. Cena? Doporučená maloobchodní cena 2999 korun, ale když budete hledat, tak já ji na netu našel už i za 1700, což za takhle kvalitní botku není mnoho. A jak vypadá Puma Speed 300 Ignite po řezu? Raz, dva, tři, takhle. Takže Puma používá kontrastní barvy i na tlumící materiál, takže i vy můžete dobře vidět tlumení na patní části červenou barvou, proto to tlumení je velmi dobrý, protože vidíte, jak je mohutné. Dále i bublinový systém uprostřed, protože vzduch velmi dobře tlumí a materiál nebo ta jeho šířka v přední části podešve je taky dobrá, takže mezi podešev opravdu chválím. Pěna Ignite, dobře udělaná, velmi komfortní. I proto z toho běhu byl na tom asfaltu dobrý pocit. Co je třeba určitě zmínit, je vložka. Vložka Eco Ortholite je speciální antibakteriální, která je i poměrně vysoká, odvádí pot. A co jsem při testování zjistil a jaká jsou doporučení pro vás? Ta bota, když máte specifické podmínky, je dokonalá. Je lehonká, rychlej přenos, opravdu se v tom cítíte dobře, komfortní. Ale specifickýma podmínkama jsou rovný asfalt, nikoliv žádné nerovnosti, žádná dlažba, městské okruhy. Ta bota je závodní. Hodí se na rovné silniční závody, klidně i půlmaratonské distance, je dobře odtlumená, ale neberte ji do lesa, neberte ji tam. A jdeme hejtovat, žádná boční tuhost, takže při změnách směru do strany je ta bota poměrně komfortní. A jak jsem řekl na začátku, hrozně vysoký svršek. Prostě pokud máte tlusté chodidlo, tak si kupte tuhle botu, protože budete nadšený. Za mě je tohle prostě problém. A jaké je hodnocení boty? Kdybyste ji vzali na rovný silniční závody, tak dám klidně 80%, ale ta specifičnost je hrozná, takže 60% za boty, ale to oblečení, to by to mohlo trošku zlepšit, ne? Tak jak se vám líbilo dnešní testování s botama Puma 300 Ignite?
Líbily se vám? Nechám to na vás. Mí hodnocení znáte. A co bude příště? Boty Salming. Ne zcela známá značka v České republice, ale třeba si o nich budete chtít zjistit víc a zjistíte, jaký jsou. Takže lajkujte nás, sdílejte nás, pošlete nás do světa, komentujte, jaký to bylo a ahoj.